ty holky jsou ale tvrdohlaví. Račte poroučit, jasná princezno. Tak, nejdi v šátečku. No, já zase jsou do jiného království, to je furt. Martina, sám. A pak se mě udělá princezno. Ona to školu neučili dělat princeznu. No, jo, to je furt tvrdé, děké, ale princeznu to dá. A tady na stydnu ještě. Jak se do toho leze? Ty asi ne. Jo, to bude ono asi. Kde se to zapíná? Se pak mám ruce vzadu. Je se to moc tlusté. Nemám v tom moc velký zadek. Já se asi k tomu musím začít holit nohy. Ježiši, ještě chvíli počkej. A ty jsi tu ustanu, až mě někdo pozná. Tak jo. Ne. Pána, ty vypadáš, Martine. A ty si asi myslíš, že jsi na tom líp, veď? To máš mistře víče. A druhý. Počkej, ty jsi závoj a korunku. A knoflíček. Ty jsi fešák. Vlastně, fešanga, no. Myslím, že jsi ode mě nerozeznání. To určitě. Až mě to pozná, tak ho